a Fidzo. Máte po iluzích. Ta roztomilá holčička, kterou jste si vzali, už není roztomilá holčička. Ne, je to Megera. A ne taková ta bacha. Bacha už jde, Megera. Kde pak? Myslím takovou tu, co vaší důstojnosti vytírá jako útěrkou ze dřezu poslední zbytky mužnosti. Jistě. Možná jsem ji čas od času trápil, ale já jsem si myslel, že to je hlavní náplň manželství. Stejně tak, jako jsem ke konci toho vztahu opravdu nevěděl, koho nenávidím víc, jí nebo sebe. Nechápal jsem, jak to, že se naši kamarádi nesnaží navzájem zničit jako my. A odpověď byla velmi prostá. Oni nebyli nešťastní. My ano. Vztahy normálně nefungují tak, jako v televizi a ve filmech. Dají se dohromady, nedají, dají a jsou šťastní až do smrti. 9 z 10 se jich rozpadne, protože se k sobě nehodili. A půlka těch, co se vezmou, se stejně rozvedou. Ale ani přesto všechno se ze mě nestal cynik. Vážně. Ano. Náhodou si myslím, že láska je především věc přísunu čokoládových bomboniér a v některých kulturách kuřat. Myslete si, že jsem vůl. Je mi to fuk. Já tomu věřím. Jen chci říct, že páry, co se k sobě hodí, se musí srovnat se stejným humusem jako ostatní, ale nesmí se tím nechat zničit. Jeden z nich se pokaždý za ten vztah postaví a bude se za něj rvát. Pokud to stojí za to a mají vážně štěstí, jeden z nich něco řekne.